Anna Kerbachová zvítězila na halovém mistrovství České republiky mládeže jak na hladské 60, tak na 60 s překážkami. Tak jak hodnotíte ten dnešní další úspěšný den? No je to skvělý, protože překážky 60 byly vždycky jako ob hodinu. Takže úplně bomba, jsem fakt šťastná, že jsem to takhle dala. Byly teda hrozný nervy. Překážky hodnotím skvěle a 60, no už to bylo, už to byl čtvrtý start, tak už to bylo trošku znát, ale i tak letošňák, takže dobrý. Pojďme postupně, na překážkách to byl již třetí vylepšený český rekord letos, tak kde jste ubrala ty další setinky? Já, holky jsou prostě rychlí, tenhle ročník je fakt nabombenej, takže si myslím, že to je hlavně těma soupeřkama, že jsme se dokázali vytáhnout, hecnout, takže si myslím, že i mám formu, mám natrénováno, takže takhle asi. Překvapilo vás, že jste se hecla až k takovému výkonu? No, bylo to moje tajné přání dát pod 30, ale že až tak jako hluboko docela jsem spíš nečekala. Kolik sil vám poté zbylo na 60? No, musela jsem se nějak hecnout, ale jako zbyly nějaký, no, takže se dobrý, no. Vylepšený osobní rekord na 60, tak kde ještě ubírat příště? No, já jsem, to byla moje třetí 60 teď v hale, takže jako určitě po tom startu jsem tam říkal trenér, že jsem tam trošku šla, trošku prostě divně, ale dobrý. Jaké jsou teď vaše další nejbližší plány? Nejbližší plány? No, zítra 200. Jestli budu mít sílu, což doufám, tak štafeta a příští týden Republika mužů a žen. Děkuju moc a gratulace.